Takže ahoj lidi a vítejte u druhého pokračování Battlefield 5, u druhé mise toho Rückeru Norska, takže máme tu tady tu ženskou, tak to nebudu dál obkecávat a můžeme jít na to. Jo, se divím, že se jí nic nestalo. Ajaj, ztratila všechny dobré zbraně. Do prčic má jenom ty vrací nožíky. Tak to je špatenka, tyjo. To je velká špatenka. To jako teďka půjdu podle té... Blíží se hypotermie. Brzy umřete. Jako tohle to třeba EA udělalo celkem dobře. Jako je to takové vtipné. Celkem mají. Jako... Nevím, jestli by... Jako kdybych spadl z takové výšky, jestli bych to přežil. To mi přijde trošku volaně. Ale jinak je to jako... Tohle jako je vymyšlené pěkně. Já nechápu, proč tam dali ženskou. Pěkně. No jasně, zabiješ ho jednou ranou dozad, to je taky hovadina. Jo, dostal jsem důmařskou brokádu, výborně. Tak, teď se vylej, se jakože ohřeje, a teď musí jít dál. Tam k tomu světlu, co tam svítí nahoře. Aha. Je škoda, že nejde vzít jako druhá zbraň ta sekira. To je celkem na prd. Trošku si ale pohráli s tou animací té zbraně, jak je od toho sněhu nebo od hlíny. To vypadá celkem dobře. A i ten sníh je celkem reálný. Jak ten sníh vlastně proudí. Ale musí být dobrá kosa teda. Nejdu špatně? Já si teďka moc nejsou jistý tady tohleto. Už slyším Němce. Pěkně ze zadu. Za chvíli umře, rychle se musí schovat, sakra. Jdi. Mě někdo zase střílí. Pěkně. Rychle se musí schovat. Rychle. Otevři dveře. Do prčic. Jsem to nezvládl. Ajaj. První smrt. Tak to posuneme na ty Němce. Jo, pěkně. Přímo do hlavy. Jo, brokádou přímo do hlavy. To bych nechtěl. Pál. Další. Jo. Teď dělej, ohřej se, jo, výborně. Němci jsou sice pořád okolo. Co to je? Suomi? Zbraně neznám. Pěkně. Vypadá zajímavé. Už tu nikdo není. To byli všichni. Tahle zbraň je lepší než ta pistolka. Jo, já ho mám teďka.
Radši jsem brokádu, ta je lepší. To zabije jednou ránou toho nácka. Tak jo, tak... Hele, MP40. 19 náborů, tak to se radši nechám tohle. Kam a teď? Jo, asi tady dolů. Ne, nebo tamhle. Po cestě půjdu. Jako, já osobně... Je škoda, že tam nejde dát, že by odtáhla toho Němce do té boudy a že by si oblékla tu jeho bundu aspoň. Protože ona vlastně pořád mrzne. Jako, taky by to bylo dobré. Pěkně nožem zezadu. Je vtipné, jak má ten Panzerfaust vzadu přes tu plechovku na plynovou masku, jak to má skrz prostě. A je škoda, že se mu nedá vzít ten plamenomet. Hele, FG-42. Opravdu FG, to bylo tady. Jo. Takže... Brokádu už nemám, brokáda je stejně ke dvěma věci, hovnu a ve většině her tu brokádu vždycky odhodím. Pěkně. Výborně, zastřelil jsem první zdravotníka, to je dobře. Jak je ta zbraň strašně špinavá teďka. STG 44, co to tam je proboha na té STGce? Rok 43 v pohodě, přece STG bylo reálná zbraň tehde. Nebo ne, počkat, tohle bylo 44? No, teďka nejsou muzici, no to je jedno. Ale ta zbraň vypadá hrozně. Hlavně tady tohleto. Tak, teď bych měl jít podle značky přímo tady tak rovně. Jo, nějak to fouká. Pozor, ty to fakt vypadlo. Proč si sakra tu sumku nedala pod bundu? Tak teďka musí jít na okraj té skály, aby ji vzala. No výborně, teďka uklouzlo. Pojď ve mnou, ve mnou. No, výborně, vypadá. No, výborně, do ledové vody. To umrzne do minuty a půl. Dvou minut. Dvě minuty, odpočítáváme od teď. Zase nemá žádné zbraně. Tam, kolik tam mohlo být stupňů? Aj minus 30? Takže to by umrznula ještě daleko dřív. Teď začíná blouznit. O mámě. Kolik je vůbec té matce? Mně přijde, že uměla strašně... No, to už jako umrzla? Nebo si teďka lehla do sněhu? Mama. Jdi za mým hlasem. Už jdu. Tohle jak z hororu. Jako, když jsem to hrál večer, tak jsem se trošku bál. To je pravda.
ještě tak. Aby řekl, že už by zmrzla. Kdyby to bylo doopravdy. Dřeněla, mamo. Lama blíme. Tohle mě trochu připomíná krajinu na Sněžce. I když sníh a stromy je celkem jednoduché udělat, když se tak vezme. No, výborně, zase umřela, co? Česur. Nespi. Wakna! No ještě, že tak, ještě se probrala, tyjo. No jasně, teď běží. Předtím nemohla popadnout dek a teď běží. No jasně, úplně zmrzlá, sotva by dokázala udržet láhev v ruce. Jasně. Vyť jo, praští s 80-kilovým Němcem a teď ho uškrtí MP40. Jako, tohle je totální hovadina, to by nedokázala udělat prostě. I kdyby byla namakaná, nevím co, tak spadnou do ledové vody, málo oblečená prostě. To by nedala. Kdyby byla marvelovský hrdina, tak možná, že by to šlo. No, přesně jsem si teďka odpověděl. Kdyby byla marvelovský hrdina, tak by to dala. Zombík. Nebo zombík. Kdyby byla zombík, tak by to šlo. No, zombík to by taky šlo. To by bylo jedno, jestli je zmrzlá nebo není zmrzlá. No výborně, teď se probudila, je tam ten mrtvej nácek. No, dej si jeho spíš jídlo, to nebylo kafe. Tak, co máme v brašničce? Soupisky o výrobě. Som du kan se, de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe. Tyska voda. Når arbeidet deres ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Vibor. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Det var vores teplou hundu. Det er tak podzimní hunda. I když možná ta mikina, co má pod tím, nebo co to je. Já osobně bych si ještě vzal tu jeho bundu. Teď najednou má lyže, co předtím neměla, měla akorát na začátku. Zajímavé. Tak jo lidi, bych řekl, že uvidíme se u dalšího videa, jak to tak vypadá. Aspoň, že mu vzala mapku. Já to ale tady ten objektiv, ten třetí, budu muset hrát znova, protože já jsem ho trošku zprasil. Navíc mě tam zase bugovaly zbraně, takže ho budu muset natočit znova. Ale to nevadí. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg. Tak se mějte.